Nazdar psychopati, dnes bude zřejmě nice day, nejenom že je sun, ale zřejmě i pro Monču, jelikož slíbila a přisahala na smrt svojí mamičky, což vlastně pro ní ale nic extra neznamenajícího je, že půjde do nemocnice. Nicméně ještě včera, ještě mám trošku sítič, protože fakt jako chladno, večer, když jsem tam tedy mi byl se podívat ti dát Marušce dárkos, tak byla střízlivá osobe. A je střízlivá už vlastně možná třetí, dneska možná čtvrtý den. Ježiši. Tam se ještě pustil vlastně i větrákos. Fakt zimička a doufejme, že konečně dneska bude malinko sun. Jako je sun, ale hot. Takže zaparkujeme si car, yes of course, československý. Budeme si dát klasičně trenos a na ručinku. Dáme na ruce, dáme si nějaký super serky, nějaký rychlejší trenos. Potom klasičný proteinos. No a můžeme tipovat ti, spíš vy, tedy my. Kdybych si měl já tipnout, tak bych o sebe nevím, člověče, nevím. Byla tam včera tipovací soutěž, protože tam bylo velice full version herců, jelikož kde jsou fanouškové, kde jste vy, tam jsou herci. Samozřejmě pochopili, že tam je taková základna, takže včera Jarča, její dcera Natálka, s přítelem Rosťo, přišel Viking, Riboros, Monča, Maruška, Georgios. Myslím si, že tak to bylo v verzi on. Sledujte, normálně omrzlý karavánek. Takže se napíšeme. Napíšeme Monča. Ano. Ne. Velký to otazník. Monča nemocnice? Ano, ne, abyste teda věděli. Ne, Liborsečku v A důchod. Teď si vím to, že kdyby on tam nebyla, kolik ono by mu zbylo z důchodu. Nechme se překvapit a jedeme klasický dovoz. Tak, mám po trenosu a máme 9 hodin, bylo to dneska velice rychlý trenos a prozvání panky. Co se děje? Tuším, že se mnou chce mluvit Monča, protože nemá kredit, ale uvidíme. Třeba tomu bude jinak. Jo, a už má zase obsazeno. To je vynikající, když mě prozvoníš, kámo, že hned někomu voláš jinému. A že nevím, jestli to byl takzvaný minel. Zkusíme once again. Ale viděl bych to tak, jakože je u Liborska. Jo, má obsazeno. To je vynikající, když prozvoníš a pak voláš někomu jinému. Tak napíšu, co se děje. No a pak pokud se ozve, tak pojedeme dál. Tak píše, že nic, jenom dobré zprávy. Práce. Čus, no, povídej, jaké zprávy? Zprávy dobré. No, faninka mi zařídila byt a prácu. Od kdy? Od kdy? Já nevím, do týdne asi. Tyjo, no tak to je nejvíc. Tyjo, perfekt. To je nejvíc. To je perfektní. A v Pardubicích, jo, budeš bydlet? No, buď tu, jo, v okolí někde, to se ještě upřesní. Tyjo, tak to do tebe hodně zainvestoval, vem si takový byt. Pronájem s nějakou kaucí, to bude ty, jo, 3-4-5. No to si píže nějak zhruba tak, říkala, že mi pomůže.
do začátku a tak dále, víš. Ty jo, to jsem nadšenej. Hele, já teďka vlastně budu docvičovat a jedu. Monča slíbila i včera, že jede já dneska. Já vím, že pojede. Myslíš, že pojede? No nevím, za kdo tam budeš. Nic záště, do šlapu dám si protein, myslím tak za půl hoďky zhruba. Zhruba tak do hodiny? Za půl hoďky tak no. Dobře, tak já tam dojdu. Dobroš, tak jo, jebingos, čus bus, trojbus, čus, jebingos, čus, bus, čus, Mercedes. Jo, takže pokud tomu tak je a Faninka je tak hodná a ochotná toto do něj zainvestovat, tak toto je fakt jako masakr. Ale uvěřím, až uvidím. Nos. Tak ještě zeptáme Máji a Ročinka. Co si o tom myslíte? Pojede Monče do nemocnice? Jo. Takže jste slyšeli a my jedeme dalas. 9:45, Pankyho tedy mi nikde nevidím, možná už šel k Libersečkovi a možná ještě nešel. Nech teda sám za sebe, já už bych do takzvaného vnitřního neboli interního příběhu s hercem, viz práce, byt, nešel. Jo. Začal mi to s majsterosem, byla to taková zkouška, dopadlo to bohužel tak, jak to dopadlo. Kdyby zůstal v bytě, kdyby zůstal v práci, kdyby, jsou chyby a víme, že majsteros, comments, zdravíme tě. Takže já prostě do toho nejdu, že bych panky mu něco scháněl byt a tak dále. Je to mladý člověk, který má zdravé ruce a na to se. To znamená, že pokud by chtěl sám za sebe, může se odrazit ode dna. Má ještě rodinu, takže má mega plus, jo? Takže tak. Jsem here, people. Jinak teda obrovsky mě baví Carlos, takže možná pak se ještě stavím za Carlosem. A jak jsem řekl, je možné, že s ním něco vymyslím, protože cítím trošičku herecký potenciál. To znamená, vezmu si. Jo, to jsou kachničky. Vezmu pár banku, jasně, na ružce. A vlastně nic brát nebudu. Jo, pokud teda Monča řekne, že OK, že jde, tak já ji poprosím, aby došla sem, here. A klidně ji vezmu i židličku, aby si sedla. A potom budeme volat i záchranku, anebo třeba při, když ona řekne, že jde, tak třeba zvám záchranku. No, fakt, teď vyprostil jsem na váškách. Jak jsem tam dělal ráno, to ano, ne? Fakt nevím, člověče. Fakt nevím. Zase teda nepije, což bylo i v loni v létě, nepila 2 měsíce. Je to zřejmě i z důvodu, že se takzvaně přechlastala. Ale víme, jak dopadlo minulé léto. Nevím, ty posové. Možná jí začíná něco šrotovat v palicos. Možná už ví, že ty nohy nejsou úplně na rozchození. Nevím. Jinak včera už nikdo nevolal. Panky, kuře, Chuck Norris, takže asi, jak jsem se pokládal, tak manželka si odvedla. Kuřete ho a proběhlo to tak nějak na pohodu, kdy on tady mi si jen takzvaně odpočnul, ale jako šel se vyspinkat. Ale na takovém zvláštním místě, že prostě to bylo vidět ze silnice a kdyby se nevzala záchranku nebo policii, bylo by to zbytečné. Co teď ale? Jo, já pár banků mám v 8. Ne. Mám je v autě. Nejedno. Já bych to říkal. Jo, tady je! Jo! No jasně! Co se tam děje? Jo, panky! Máme krásný den! Milí přátelé! Jak se máme? Monča je připravena do nemocnice. Monča je připravena do nemocnice, čau. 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 Monča. Čus, jak to dopadlo? Čus.
Čau, čus, počkej, to máš takovou ruku místní na uši. Jaku? No, tak takhle na loket. Ale no, ne, trošku, no. Budeš chtět? Pardon, jo. Ne, v pohodě, v pohodě. Čau, Maruško, powerbanku mám v autě, dojdu pro ní. Jo, jsem nadšený, jsem natěšený. Co teda? Psychopat na... Cože? Psychopat... Ty jsi se slyšel něco jiného? No, až se umřít. Cože? Se umřít. Že nejdu. Moment, já tam jenom vstupnu stůl. Tak, zdravíme v pozadí. Bus. Ale borec, vypadá, ať teda vím, že nemáte stejnou maminku nebo tatínka, ale velice podobně. Tak počkej. To teda nevypadá, má co hezčí. Ne, já jsem jo? Já jsem hezčí, bratr. Tak až se otajníš, tak budeme, můžou faninky. Jo, co faninka? Ty jo, to je nejvíc. To mě pak řekneš třeba interně, jo? Jo, to nebudu říkat do videa. Jo, to se pak domluvíme. Tak, každopádně, počkej, já jsem teď se rozkonzervoval malinko. Mončo, ještě jednou, ty jsi přisahala na smrt svojí mamičky. Ty jsi přisahala na smrt svojí mamičky. Víš, co to znamená? Víš, co to znamená, Mončo? Víš, co to znamená? Mončo, ještě jednou, ty jsi přisahala na smrt svojí mamičky. Tady jenom to asi nevíš, my řešíme nohy, víš, ona má gangrénu a má bercáky, řešíme to asi měsíc. Tak to nemocnice, ne? Ale má to hodně velký, to kdybys viděl. A přisahala na smrt svojí maminky, takže, ano. Já snižu. Mohli, ty jsi si zapřisahala na svoji mámu? Ano. O čem? Proč mu to vysvětluješ? Ty nevíš, co tady byli. Omlouvám se ti, budu se bavit jenom s tebou. Ty nevíš, co byli. Budu se bavit jenom s tebou, jo? Ne, můžeš se bavit. Dobře, díky, jsem rád, že mi to dovolíš. Dobrý, tak to nějak řešíme. Řešíme to tady nějak, ne? Mončo, ty jsi přisahala na smrt svojí mamičky a všem jsi to tady řekla už 3 dny. Přisahala jsi na smrt svojí mamičky. Proč nejdeš? Jsi čistá. Proč nejdeš? Teď mi řekni jeden důvod, proč nejdeš. Jeden. Včera jsme, jak si typoval. Hlasovali jsme. Ano. Typoval jsi, ano, že jo, si typoval, ty jsi typoval, ne? Já jsem typoval, ano. Já jsem typoval, že ano. Ano, kurze se zdržoval, ten tady nebyl, ty ano, já ano, Maruška ano, všichni ano. A ty jsi přisahal ještě jednou na smrt svojí mamičky. Víš, co to znamená? Já bych si to nikdy nedovolil. Tohle jsi to jako by přisahal na smrt svojí mamičky? To je neštěstí. Ty chceš, aby tvoje mamička zemřela? Ale přisahala si. No já vím, ale budu. Jednou si ji dokonce pozbyla. Mončo, není to to minimálně zvláštní přísad na smrt svojí mamičky? Měla by si takzvaně, měla by si takzvaně dát jednu přes držku, když ti řeknu slušně. To se nedělá, Mončo. Já kdybych tohle to řekl, to není možný, aby si přísala nás někoho smrt. Proto tam máš ten křížek, Mončo. Já si budeš ten křížek, je tam křížek? Kde je křížek? Kde je křížek? Ano. Ano. Nedávej tam křížek. Co? Nedávej tam křížek. Kde je ten křížek? Nedávej tam křížek. A kde je ten křížek? To byla takzvaná motivace, aby Monča pochopila, že jednou tady dopadne. Ona to v životě nedopadne. Ona to v životě nepochopí, chápu. Ale jak má motivovat, Jarčo? Po dobrým, po zlým. Ano. Bylo tomu morbidní, já to ale chápu. Já vím, že to nemyslíš. Jarčo, ale ona tady skončí, chápeš to? Ta gangrena to neví, to neví, nedoschodí. Řekni mi, jak má motivovat. Přemluvíš ty? Po dobrým, po zlým. Nepřemluví nikdo. Jako, po zlým neříkám, ale chtěl jsem to jakoby motivovat. Nepřemluví. Je to morbidní ten křížek, já to vím, že to je hnusný, je to hnusný. Já to přiznám, ale jak ti mám motivovat? Ne? Je to hnusný, asi uděláš křížek, víš, to je jedno. Nepřemluví. Je to hnusný, ale prostě takhle skončíš, Mončo. Takhle skončíš. Myslíš, že ta gangrena se ti jakoby rozchodí? Jo, chceš, to mám lepší. Dobře, tak se podíváme, teď jako uvidíš něco možná, co jsi neviděl. Ukaž mi gangrenu. Jak se ti zlepšila? Ukaž mi obě nohy, jak se ti zlepšily? Tak co se ti zlepšilo? Ta pata se ti zlepšila? Tak mi ukaž, jak se ti zlepšila pata. Tak teď uvidíš, jak se zlepšila pata, jo? Ukaž mi patu, jak se zlepšila. Kdo to zavázal? Já jsem si dávala tam všechno, ne? A tak jak to uvidíme, jestli to zlepšilo? Tak to rozvaž, ukaž mi. Toto se zlepšilo. Toto se zlepšilo. Ale já jsem nehýbala, už hýbu. Toto se zlepšilo? A pata se zlepšila? Ukaž mi patu, jak se zlepšila, Mončo. Tak jenom to malinko i tady stranou, jak se zlepšila pata. Jsem nemohla hýbat a už hýbu. Natoč to, natoč to. Co? Natoč tu patu. Máš to, no. Já to mám zavazaný, víš. Chlapáku, toto je zlepšení. No, no, no. To je mastička, tak jak jsem si mazala. Já ti nejde od tebe, kurva, potřebuješ užít od toho. To by se ještě viděl, to je celá černá, víš? Pod tím to je černý a to je hnis nad tím, jo? No, tak s tím se musí něco dělat. Měsíc si takzvaně přemlouvám a prosím, já jsem samozřejmě morbidní, že udělám křížek, já nevím co, a nejde. A to ještě na druhé noze má bercák.
Který už... Jo? Prorůstá? No. Dobro, že? Takže počkej. Dáme malinko, topím pak, já půjdu pryč, abychom se to dohodli. Monča nechce jít. Monča nechce jít. A já jsem ti věřil, Mončo. Já jsem ti věřil, tak ukaž mi ten lepší bercák. Takhle, bercák není jakoby úplně smrtelný, to OK. Ale gangrena je. Jo, ano, správně, to jsou ty symptomy, které... Ale nejde, co s ní uděláš? Když já se snažím, Jarčo, pomož mě. Morče, jsi, Jarčo, jsi kámoška jedný. No. Dáš mi ruku? Máš ji trošku závodnou, já čekám rodinu. Nemáš ji tak, takový čistotě, aby jsme se podávali ruce. Nemám závodnou. Loket můžeme, loket, já jsem na lokty, no. Já čekám rodinu, víš. Malou holčičku. Budete mít holčičku. Aleksandru. Koliká ty mě? Půl roce. Máš svoje problémy. Tak ukáž na... Už se těžíš, ne? No mega. Půjdete mě. Alešek, pak to měla být. Aleška, nakonec teda holčička. Ale je to zdravý, takže co teď? Ukaž mi ten zlepšený bercák. Munčo, ale co ti teď brání do nemocnice, jsi čistá, pojď na silnici, já vezmu telefon, už tady byli třikrát. No, už to mám lepší? No to asi o trošku jo, no, to už jako jo, lepší. Ale prostě na bercách se nemusí umřít, to ne, to OK. Ale gangréna, správně jsi to řekl, ta prostě to je smrtelná. Co ti teď brání k tomu, aby jsi šla na silnici a já zavolám sanitku, byla tady už třikrát sanitka. Ani jednou nejela. Kdybych ti řekl, kámo, velice slušně, že jsem jim vysmála do obyče. A řekla jim Macko Uško. Macko Uško na dobrou noc a jela pryč. Sanitka, třikrát tady byla. Ale ten bercák je lepší, to jako beru. Ale prostě gangrena se nevylečí. Já vím, že odřezat. No. Antibiotika. No, všechno dohromady. A já ti hovorím jednu věc, že kdyby šla tu nemocnici, jde do kopy. Daj? Daj? Jde ho do kopy. No. Kde je ten Carlos? Je tady někde Carlos? Není, išel na sběr, ale přijde od... Ten dělá hrozný joky, dobrý vtipy. Ale počuji, bude vtipnej. Ono, bere, zastav se u nás. Tady hned na začátku? Odpovědně na začátku, jak býváme. Tam zastavím. Jo, ale vždycky ještě tak vy tam nejste, vy jste furt jde ve městě. Ale počuji, my jsme tam až od 5. od 6. večer. No, ale já jsem takový šel ráno. Jo. Takže co teda, Mončo? Rozhodnutí. Rozhodnutí, Mončo. Monika, já bych byl rád, kdybyste tam s vámi. Mončo. Nejdu. Schlamala hlavně nejvíc asi svou mamičku, protože jako toto se nedělá. To je hnus, že si přistala třikrát. Doktorka ti nepomůže, Moni. Dobře, Mončo, nech to bejt, nějak to dopadne. Podle mě to nedopadne. Ne, já nechci, aby umřela. A nikdo měl umírat, ty. Dobře, nechce, kámo, co mám dělat? Dneska jsme byli domluvený, proto jsem mi přijel takhle brzo. Je střízlivá, čistá, má nejvíc našlápnu to tam jet. Víte, Arčo. Je to pravda. Je to pravda. Jeď. Dobroš, tak já teda bohužel jdu. Bohužel jdu. Bohužel jdu. Kdo si jde to pro parobanku? Moni Jackere. Jdeš? Jackere. Běž domů. Jo? Co to je? Aby šla do nemocnice? Jo. Půjde do nemocnice, jo? Půjde do nemocnice. Půjde do nemocnice, Mončo. Moni, však my tě tam budeme naštěvovat. Jasně! Cigareto si není problém, samozřejmě vajnost to nebudem si nalhávat, to nedostaneš. Moňo. Ale jo, v loni si dva měsíce nepila. Tak Mončo, rozhodnutí. Jaká je doba si dostanete? Prosím tě jenom Mončo, jednu věc, můžu tě něco poprosit? Už nikdy nepřísahaj na smrt svojí mamičky. To bych byl rád. Tak jo, jdu si pro parobanku. Jo? Tak mám tam nějaký vajnosti a nechci mi to nosit. Jdu s tebou. Chce někdo vajnost? Můžu jít. Tak pojďte. Kdo chce vajnost, tak pojďte se mnou. Uděláme skečelin. Kdo chce vajnost, pojďte se mnou. Počkáš tady, jo? Jo? Kdo chce vajnost? To mi dali faroušku. Který tam včera byl, za tebou ty jsi tam nebyl. A jo, jo? Tak, no. Ty dva, třeba, no, co? Na koho třeba flašku? To bylo o těch fanoušků, víš co, to jakoby nefunguje, abych každý den kupoval, oni přivezli asi 10 flašek. Každý si vybral flašku. Ítík, Pedro chtěl dvě. Pedro chtěl dvě. Jinak teda říkal, že chce jediný největší sen je jeho Begelov. Begelov. Pak teda ve finále řekl, že to je Bungalov. Jasný. Protože byl úplně vesmírný. Jak tam vypadá? Hele, v tom tým stanu nikdo není. Byl tam akorát teda chlastalý, byl tam Petr Klíč, ještě takový ten, jak s ním chodí vždycky, takový ten tlustší. Michal, Petr Klíč. Oni seděli ve stanu a všichni tam chlastali a byli docela všichni hodně. Normálka. No ježiši, to je vláček, kdo všechno jde? Libor se jde? Provejnost? No tak jako je tady SRO. Ale já jsem si fakt jako myslel, že půjde už. Jarčo, já jsem si myslel, že půjde. Jo. Monča, že půjde domů, jsem si myslel. Já jsem si taky myslel, však přisáhla včera, ne? Už třikrát na smrt mamičky.
Ale já včera tu. Ona už pozbyla i mamičku. Ona dokonce jednou řekla, že její mamička zemřela. Ona pozbyla už oficiálně mamičku. A kvůli čemu? Protože to je Monča, kámo. Aby měla výhody? Já jsem to nepochopil. Už pozbyla vlastně všechny skoro svoje děti. No to je prostě hrozný, ale jako to se nedělá takovýhle přísahy. To samý já, ano Jarčo, nedělá se křížek, ale prostě víš jak, co jako mám dělat? Jak tě mám motivovat? To už takový, je to morbidní, ok. No to spádl ten křížek, mě to spádl, ne? Já vím kdo, ale... Co? Já vím kdo, ale... Liboros. No a kdo jiný? Liboros. No, on nový kopal všechno, ne? Já nevím, já jsem, teď jsem si to všim. Ne, tady v Ramburáku to byl. Jo? Ne. Tady jo. To mi říkal ne. Ne. Ale skončil v kamnech 100%. On ho rozbil kvůli tomu, že ty si ho tam dal a on nechce, aby ona umrela. Já vím, a to bylo takové, aby se na to dívalo, že by se samozřejmě, řekla... Samozřejmě, jasně. Jako nebylo to, bylo to jako morbidní, já to beru. Byla to inspirace k tomu, nevím, už... aby on pochopil věci. Právně rostu. Je to tak? Ahoj. Je tady ročinek? Tak počkej, já se musím podívat. Mám různých vajnosů. Různých. Všude možně boužovce, jo? Všude možně. V kufru. Všude možně, jo? Všude možná mám vajnosy. A mám různé značky. Jo, ale to je vidno. Mám tady různé značky vajnosů. Tak, máme tady červené, bílé svěží, musíme říct. Ale já otevřu tady kufr, počkej. Červený. Bílé. Tady mám ještě bombu pro toho, víš, pro Barona. Ty vole, to je největší psychologická palico. Tak počkej, tady mám někde červené, bílé. A mám různý značky mám. Tady jsem to viděl. Nikdo nechce asi moc gajdošivu, či uveče? No. Nikdo to prostě má rád, to gajdošivu. Co? Jarčo, ví? Kdyby jsi ho pil, tak víš. Hejre! Mám to nějak na výběr. Toto někdo má rád? Bílé, toto šlechtice. No takhle já říct, co s tím ty vole, co jako mám to rádi? Moje máte někdo rádi, že jo? Já! Liboros! Hejre! Ano, Jarčo. Víš čeho ona se bojí? Ne. To je za něho. Ne. Na to je poskladat. Ne. Čo? Čo? Čo se bojí? Kdo se bojí? Liboros tomu to je jedno, víš, bělé? Bojí. Ona se bojí. Pro koho? A druhý pro koho? Ne, já chci to tvoje. Jo, to tvoje. Tvoje červený. Má nechce už. Nikdo tohle to nechce a bylo to jedna plus... Jo, čekali, jedna plus jedna zdarma to bylo. Přiznám se. Ale jo, kdo se to? Moje? To je moje nejlepší, to moje? Tak to nemám, kámo. Jediný, co mám, je toto ještě. Šlachtické. Nevadí. To je lepší? A mě nic se nedáš, jako. No ty počkej, jdeme potom, teď já počkej. Teď to nestíhám. Kdo ještě nemá? Bílý nebo červený? Ne. Bílý nebo červený? Jedno, no tak se ale všechno co pije. No tak máš červený, no a je to. Deseti... No tak jsi bílý? Čekaj, dívej, my to skrížíme do kopy a bude to bílý. Já to mám všude po autě. Co se to myslíš? Co? Roky nehalo. Fakt bejre, ona se bojí smrti. Ale ona teď nemůže takhle? Víš, Maruško, no. Umře. Jirka, nikam to zvodeš, jo? Ale pozri se, já ti povím jednu věc. Že mě nepochopil? Já ti povím jednu věc. Můžu dostat vajnost. Že je to jej, je to jej rozhodnutí. Jo? Ne, no. Bohužel. Počkej, ty to nemáš má... cigáro, Bejre? To nemám. Ty to máš na plyn? Ne, to je pro toho, pro Barona. Baron si mě objednal. Jo? Vybor, čau! Ne, já potřebuji s tou mluvit o samotě. Co zase? To, vy všichni, bez kamery? Ano. Ty jo. No, tak počkej, já s Liborosem a pak jdu za Pankem. No, povídej. Povídej. Povídej, Liborosečku. Aleši, prosím tě. Ano. Mám jeden problém. Ano. Někomu dlužím stovku. Ano. Hoď to do dluhu, učíš mi stovku, prosím ne. Tě. Bohužel, už máš u mě asi 1000 korun minus. Jo. Komu to dlužíš? Arlosovi. Já se s ním vyrovnám. Jo? Jo? Je bingos. Takže, počkej, kdo chce se mnou pokecat bez kamery? Takže se loučíme s Čakem Norisem, s Maruškou, Jarčou. No jdeme. Rostu, já jsem takový debil. Je bingos. No a my se tam ještě pokecáme. Mějte se, je bingos! A zkuste jim se mluvit! Tak.
Ale to nemá význam. Tak se na to vyserte. Napiš ma. Vím. Tak stopy. Tak, jsem pozvaný na nějaký večerní piknik a pokecáme. Jo. Díky. Čau. Bylo to vynikající. Takže to bylo na záchlí dneska. Rozlučíme se s Pankym. Tak Panky má hovor. Rozlučíme se s Pankym. Čauko. No, můžeš zkusit ještě přesvědčovat. Budu pracovat. Mám to domluvený. Budu mít nebydlet. Takže ulice už nebude. A proč se uděláme nějaký tyhle krátký videosák? A prý jsem namachrovaný, tak jsem namachrovaný, mám s čím, čus. Tak, půjde do tre, je bingos. Je bingos. Je bingos a my jdeme nás, čus. Ano, samozřejmě dáme plakatos, plakatos. Ty se dáš, do, vlastně teď to je přechodná trošku tvoje, řekl bych, rezidence. Dejme tomu. Rezidence? To bude Marcelek. Co? To jo, to je dobrý. To jo, kdyby se někdo loupával, tak on je nahoře, on by to slyšel. O to se jedná, víš? Včera taky, on věděl, že tam je kuře, ale on ho nepustil tam. On to věděl, že tam je. Já jsem to zakázal, víš, Marcel. To je dobře, ne? Tak si myslím, že tam někdo, ale je. Já jsem kuře to jenom přikryl. Už tam je fyzická osoba, jakože tam někdo prostě je. Já si myslím, že pojde, že nedělá koncepci, Marcel vůbec nic. Je v pohodě, ale já vím, jo, ale to lepší, aby tam... Pro Panky, no. Je, yes, of course, jasně. Máš pro tebe přímo, jo? Jasně, že... Já schovám, to pak někdy prodám. Yes. Tak počkej, napíšeme dneska datum. 26. Já se počím. Jo, už to vím, už to vím. 26. A počkej, já ti napíšu tady. Já už jsem všichni říkal, že mám první video. Ty jo. Zdraví mi. Já jsem mi psal, že jsi přijel. Hodně štěstí, kámo. Je to trošku takový obsedená fráze, ale prostě je to psychologický. Takže, Panky, hodně štěstí a to myslím vážně. Díky. Bingo a běrno. Prosím tě, než jsem sem přišel, co ona říkala, že už rezolutně, že prostě nejde? Ano. Už to řekla? Ano, než přišel. Ano. Už to řekla. Já jsem sem přišel vlastně, jak jsme volali. No. Už to řekla, že prostě nejde. Přišel jsem jen si minut a říkala, že ne. Nejde. Ne. Že vyjde maximálně přebadáček a dál nejde. Vypadá to zřejmě špatně, ale bohužel. Umíte. Je to tak. Tak jo, Panky. Čus, bus, autobus, trolejbus. Pozdravuj. Ahoj, Roky. Pozdravuj, bráchu. Velice sympatický chlapák. No, já jsem hezčí. To je pravda. Je bingos. Čus, bus, autobus, trolejbus. Tak, já jsem tady ještě s ním pokecal. Jarča a... Pak se k tomu ještě nějak vyjádřím. Co mi teda říkali? Proč k nám nechodíš, Bejre? A já říkám, no tak většinou tam nejste. Oni, no a na večer jsme přišli k nám, protože my tam. Jinak teda, to ještě říkali o Karlosovi, že Karlos je jako hamižnej nebo něco takového, teď jsem to nepochopil. On říká, každý herec říká o druhém herci a tak dále. Že prej dokonce nějaký prachy, ale že ho tam prej ty prachy mu někdo bral, pár míč a tak dále, že Rosu to zamezil a takovýhle jakoby interní trošičku věci, které jsme se o tom bavili. To se třeba ještě může zjistit i všechno. Samozřejmě oni tam chtějí, abych tam jezdil. Vědí, že mám plné vozidlo, oni to viděli, všude má vajnost, jo, všude má vajnost, a ještě chtěli. Už flaško se chtějí, redko se, takže to si myslím, že kdybych teď měl živit tady těch, já nevím, kolik tady dohromady bude, 10 herců, to bych ani nedal pivo sebe, takže bych si musel zřejmě najít 385 milionů, ne, 68 prací. Tady je další herec. Jo, to je další herec. To je asi zřejmě ten herec tady ze zadu, který chodí, to má ty kočičky. Oni aktuálně teda tam nikdo není. Všichni už věděli, že tam přijdu, to jsem říkal i včera. Nicméně to jsem si, že Panky říkal, že prostě Monča už rezolutně říkal, že ne. Řekl jsem mi, prosím tě, Mončo, už nikdy v životě neprisáhej na mamičku. A jenom si mě to řeji dveře, to jsou malé věci. Jsme se odpoutati, zavřeme si dveře, to jsou občas se stávají. Můžeme říct, že Monča je trošičku bezpáteřní. Přísahala už na xkrát smrt mamičky, na svoje děti, dokonce jednou mamičku pořbila, dostala nějaké peníze, nevím od koho, že to bylo na pohřeb mamičky. Prostě je to už masakroidní, je to masakroidní. Viděli jste, ten bercák se jí zlepšil, to jako nebudeme se tu nalhávat. Jo. Gangrena za mě lidé, možná i trošičku jakoby se to taky zlepšilo, nebo jestli si to jakoby umyla, nevím, ale prostě... Pokud to rozchodí, tak to bude zázrak, který se stává asi jednou za 100 milionů let, píposové. Jako, ona nemá jako žádný teploty a tady ty věci, jako, já nevím. Já teď fakt nevím. Jestli ty odemřelé části můžou odpadnout sami od sebe, vy jste chytří, já nevím. Měl jsem čest, že prostě nějaká část může odpadnout, ale to podle mě už nemůže. To
by musel padnout celý prsty, vole. No, nicméně prostě nikdo s ní nehne. Nikdo s ní nehne, tyjo. A to jsem byl trošku docela jakoby... Spíš, kdybych si netypnul, aby řekl, že jo. Panky jako si myslel taky, že jo. Včera vlastně všichni si myslel, že jo. Ale nepije, prostě nepije. Tak, jinak jste viděli, všichni si došli. Libor si řekl na ten běhen. Ač teda mají tam obrovský zásoby, Libor si řekl, tam dostal všechno možný. Měl tam fakt hodně. Včera verzion fanoušků. Fakt velkou verzion, nejen ode mě, ale od všech možných, takže tam má to prostě džina, možná ho prodal, protože fakt nestojí 5 korunu. Nevím, co tam kde mají poschovávaný, peníze mají, Monča má peníze, mají to vlastně full verzion. To znamená, že uvidím, kde sem opět pojedu. Uvidíme. Myslím si, že teda dneska to máme full verzion. Doufám, že mě už nebudou volat rádi herci. Zítra strapí posledně jedu s Likvoušem pochát mamince, takže zřejmě to koupím samozřejmě já pro maminku jeho. On má svátek, takže udělám to tak nějak pro něj k svátku a maminka vynikající žena, vynikající, ty vole, Likvouši, ty jsi takový blb stepní, ty vole, že se takhle chováš a takhle žiješ prostě. Jako vyzážuješ všechno, jsi na pohodu, nemusel bys být na ulici, ale prostě jsi tak línej, že to nemá období. Kámo. Říkám, tvoje maminka je tak úžasná žena, že si toto nezaslouží. Fakt tě miluje a podporuje tě neužitým způsobem, kámo. Mně je to tak, se třeba povolíme ještě zítra. To znamená, že výprost, pokud dneska už nic nebude, my si dáme s Hrčinkem trošku free day, půjdeme na cvičáček a tak dále se nedala, z karavánek, klasičion, něco si budu dělat na zahrádce. Takže doufejme, že dnes to ukončím here, až tomu moc věřím. Ještě při cestě mají už ovčičkou, jsem si dal dohromady 1 a 1, že jsou stále 0. Jo, to znamená, že Maruška a její synáček povedený Georgios autobusa, který byl schovaný v karavánku, protože Maruška říkala opět, já tě tady nechci, nebo už ho tady nechci, zmátil mě, vyhodil mě z karavanu, volala na něj xkrát policii a on tam byl schovaný. Kdo to tam teda někdo řekl, ani nevím, jestli Rostio nebo nevím kdo. Každopádně, Maruško, prosím tě, až opět budeš volat mě, že tě tam Georgios mlátí, něco tě ukrát, vyhazuje tě z karavánku, já tam už nepojedu, už nenalétnu. Vy víme, že když tam třeba přijde Klárka, pár mi ještě je furt dokola, ale Maruška je velice bujná a dělá tam také velice silné rozbroje a je velice rozdováděná. Jo? Takže to je jedna věc. Za druhé, Libor Siček, a který po mě chtěl 100 korun údajně, jí dostal od Karlose. Možná jo, možná ne, každopádně dostávají tak velkou full verzion všeho. I lovakosů, myslím si, že Monča má lovakosů, že bychom se možná divili kolik, od fanoušků poschovávaný. Takže píposové, necháme to výhledově. Nicméně, už jste viděli, že se tam všichni soustředí, věděli, že přijdu, takže jich tam je samozřejmě milion. OK, já tedy mi budu i navštěvovat ti zadní herce. No a myslím si, že trošičku omezíme, nebo nevím, kde tam pojedu, jestli zítra, pozítros. A já si tam skočím, ať to je ledové. To je psycho, ne? Hodně ledové. Uno, duo, tre! A máme tady bonus na závěros, kdy tedy my všichni, nebo ne všichni, jdeme do školičky. Bohužel Užovka nevyhrála. Nicméně volal mě Likvouš, to máte live ve streamu u Angy, to jste zřejmě už slyšeli. Má nabídku do práce někde na zimáku za 800 na den, ale bohužel co? Nepůjde. Nicméně zítra jedeme tedy my za jeho maminkou, takže se těšte na videosák. Zřejmě unodujete.